Nařízení Rady Evropské unie, které nově upravuje zpracování a nakládání s osobními údaji, zavádí nové povinnosti, které například pražské školy, které denně pracují s několika sty osobních údajů svých žáků, musí implementovat do 25. května letošního roku. Bude s tím spojená velká administrativa, to se samozřejmě uvědomujeme. Ty školy jsou zatíženy již tak různými zákony nebo nařízeními ze strany vlády, ze strany třeba i magistrátu. Bohužel toto nařízení přinese další administrativu. Jedná se o nařízení ze strany Evropské unie, takže musíme ho respektovat, ať se nám to líbí nebo ne. Nově je osobním údajem například jméno a příjmení konkrétní osoby, případně jakýkoliv jiný údaj, který umožní konkrétní osobu ztotožnit, tedy třeba i telefonní číslo, e-mailová adresa a nebo bydliště. Pro každého ředitele školy je to hodně velký administrativní problém a hodně velká administrativní zátěž. Myslím si, že ředitele škol jsou velmi šikovní a že třeba ještě někdo vymyslí způsob, jakým bude možné určité údaje evidovat, mít bez toho milionu papíru. Při počtu 859 studentů to taky může znamenat, že když se roztrhne nějaký pytel, takže budeme odpovídat na spousty dotazů a budeme zpětně vymazávat a podobně. To jsou věci, které samozřejmě můžou ohrozit chod školy. Příkladem pro nové povinnosti, které směrnice Evropské unie vyžaduje, je například to, že správce musí vést záznamy o práci s osobními údaji, musí jmenovat samostatného pověřence speciálně na ochranu osobních údajů a řada dalších. Jedna věc, kterou musíme mít, je určitě interní zaměstnanec, který vlastně bude kontrolovat, jestli se všechno to, co se týká ochrany osobních údajů a dat ve školách, splňuje. Druhá věc je, že budeme muset mít externího pověřence, který vlastně bude docházet a bude jaksi kontrolovat, jestli to tak opravdu je. A tak to bude taková trošku komplikovaná záležitost. Aby magistrát hlavního města Prahy školám přípravu na implementaci nového nařízení Rady Evropské unie alespoň trochu ulehčil, organizuje provedení škol řadu školení, ale také zpracování auditu, který má identifikovat hlavní oblasti, které bude nutné změnit oproti stávajícímu stavu. Milan Řepka, Televize Praha.